hlavně první dvě třetiny, kdy jsme špatně bruslili, bojovali jsme méně než domácí, kdy byli rychlejší, bruslivější, chodili do soubojů a my jsme naše situace přehrávali, chtěli jsme dávat góly do prázdné brány a až v přestávce jsme zjistili, že takhle to dělat nejde a řekli jsme si, že budeme hrát jednodušší hokej a v té třetí třetině už to asi bylo podle našich představ, kdy jsme samozřejmě srovnali, ale bohužel jsme nedokázali ten další bod překlopit na naší stranu. Samozřejmě domácí byli výborní, hlavně v těch prvních dvou třetinách hráli velice dobrý hokej, který nás trošičku i určitým způsobem překvapil. Tak my jsme nastoupili s respektem, s pokorou, to je myslím cesta, kterou chceme na těch našich hráčích. Bojovali jsme, měli jsme, dá se říct, i střelecký štěstí, dali jsme první třetině, vytěžili jsme z minima maximum, takže jako vypadalo to výborně, ale nicméně Sparta ve třetí třetině prokázala svoji kvalitu, my jsme trošku tam polevili z takové aktivity, až někdy jsme se jako trošku báli toho, ale nicméně musím poděkovat mužstvu, že to zvládlo a máme dva body ze Spartova, já si myslím, že je to cenný.